stricu. Vzpomenete si na tu dobu, jak tady byl zabitý? Jinda Staněk, Johnny? No tak, pamatuju. Vidíte na Amesorec, jakou vzpomínku? Jak tak to byl mladší, ne, on byl. Kolik mu byl roku, když? 502 ročník. Vádě, no. Byl 18 roků. Mm-hmm. Tak je to, přece ne, o to jsou zázami, nebo tam je nějaké vyšetření muselo být, ne? Já myslím, že právě, ne. Že není. Protože se to nějak tutlalo, několik 60 roků, však tady v Arklebově se to ani nespomínalo. Proč? No to je, to bylo za komunistů, to se nesmělo. Já jsem měl napsaný v občanském průkazu. Syn zemědělce, 6 hektarů. No. To znamená kulak, ale otec byl sirotek, v 15. roce zemřel mu, nebo zkrátka v válce padl. No a kde je? No ano, prosím vás to. To byl poslední barák, kde on svítil, ten kohoutňák, ten barák. Tam měl posluchy hliněnou podlahu a neměl ani elektriku a čekal, až zemře mu jeho tchán, posluchy. Já jsem se chtěl ale zeptat na toho Johnka, chtěl jsem se zeptat, jak to bylo, jak se to semelo potom. Ale to nikdo, já jsem u toho nebyl, jako to, aha. To nemůžu. Co se vykládalo, to je to? No tak, zprostě ho zabil. Kdo? No, nic, ten zabil. Otec, toho mladýho. Ten jako taky, ten tam byl taky figurant, že? To bylo normálně, se zešli na ulici a byli někde? No nějak někde. Se pohádali v partii, že? No a tehdy to nebylo jako, to v koliká ten to byl roku, kolik to bylo? 60 roku dneska. Šmaria, dneska je to 60 roku, dneska je to 60 roku. No ano, já jsem měl. Johnny Nováci byl u toho posledního. Ano. Já nevím, svatěji to nevím, už nežil. Nežil ti kluci. Ano, to už je. To je. No, my jsme chodili do práce, že? Oni s učitelkama šli někde na školu. Mm. Dostal tam do řepit France, že tam leze za něma. Zbudil tata vzal bochačku a šel na ty kluky, vole, udělal pořádek. Tak ho zastřelil od toho. A prostě myslíte, že to nebylo propagované, jako, že se na to nespomíná? Za komunistů už to máte 30 roků. Ano, to už mohl jako rodina nebo něco, že no všem. Čekalo se na to, až ty pamětníci umřou, nebo proč? Asi jo. Aby to jako, ono je to na dědině, přece je to citlivá věc, dědina je citlivá věc. Citlivá věc. Říkám, byli tady taky kulací a tak dále, že dva přišli o majetky, že tak dále. Majetky a to byly kulací, zemědělci, ale ano, to je toto potom, po tém bordelu, co teda uděláte, nikdo se nikdy o to nepřihlásil, nikdy, že teda se má vzpomnět na to, akorát jsem říkal Gaťala, že mě slíbil, že tam dá u toho, jak ho zastřelí, že tam dám osaznou dlaždičku. Nikdy to neudělá, pilot říká mě, potom je hovno. A dneska je to 60 roků a nikdo se o nic nestará. O to. A nikdo, to jsou tři generace a nikdo neví, co to vlastně bylo za pasování. To mě ještě řekl, poslouchej, Baťa, komunista jako prase. Ano. To byla prasárna jako svíně. Já jsem byl jako školák a utekli jsme ještě tarzekovali, že jde na pohřeb Johnkovi, poslouchej, ti školáci normálně byli za to, to je to samé, jak udělali kurva té Ivy Váverkovi, když šla farářovi na pohřeb. Nevíš, to kurva, ten už chtěl vyhodit, vole, nebo inspektoři. No a myslíte si, mělo by se takové to případy oživovat? Mělo by to ta veřejnosti další generace vědět? On dostal, já myslím, 3 roky, nebo kolik? Ani za 18 měsíců. A on potom jako za dobrý chování propustil. Ale vy jste neodpověděli, já se chci jen zeptat,
Zda by se měly takovéto případy oživovat v tamté dědině, aby se ty generace to věděli. Určitě. Co to nikdo neví, co to bylo. Pravda, to je. To nebyla sranda. To je. Zabít někoho. Ještě ona byla v Rovany, pohrobek se naločil tím vole. Neměl oca, že to jsou všechno takový. Ona do 18 roku vychovat, jednou zastřelí jak psa. To můžu?